Adam Štěch, jsem jeden z kurátorů letošního mezinárodního grafického bienále v Brně, který připravujeme svými kolegy ze skupiny Okolo. A právě se nacházíme v jedné z instalací doprovodných výstav, které právě teď připravujeme. A já bych vás tímto chtěl pozvat na oficiální zahájení bienále, které proběhne 10. května. A uvidíte zde jednu velkou mezinárodní výstavu, která mapuje současný grafický design. A poté ještě uvidíte další 7 drobnějších doprovodných výstav, která každá z nich se kouká na obor nebo disciplínu grafického designu z trochu odlišné perspektivy. A jedna z nich je právě výstava, která se zabývá prolínáním produktového a grafického designu, a tu její instalaci právě teď řešíme.